Čau Andrej, po shlídnutí tvého posledního pořadu, který vzniknul pravděpodobně z nevědomosti, jsme se rozhodli, že ti vysvětlíme, jak to doopravdy je. Takže úvodem trochu rekapitulace. COVID-19 začal v březnu 2020, zapomněli jste objednat roušky, to se stane. My jsme se všichni semkli, kousli jsme se a dali jsme to. Táhli jsme za jeden provaz, protože jsme chtěli ochránit naše starší spoluobčany, děti, nemocné. Pak byly 2 měsíce volna, jel si na dovolenou. Ostatní zákonárci pravděpodobně také, protože jsme přišli do druhé vlny a neměli jsme vůbec nic. Nevěděli jsme, jak na to. Měnili jsme ministry zdravotnictví, jak na pracovním úřadě. A s čím přišel ten poslední? Pes 1, 2, 3, 4, platí, neplatí. Co jste nám zase udělali? Zavřeli jste. Co jste nám naslibovali? Mnoho. Co jste splnili? Málo. A jaký je teda výsledek? Máme 3/4 roku zkušenosti s covidem. Spousta lidí krachuje. Spousta lidí chodí s lanem do lesa. Společnost je rozdělená na 2 poloviny. Jedna s rouškou, jedna bez roušky. A výsledek čísel? Opět plný nemocnice, nemáme sestry. Nemáme lůžka prý. No a pomalu nám docházejí samozřejmě peníze na ty kompenzace. Protože jste rozházeli 100 miliard, ale naprosto k ničemu. Mají hlavní slovo teoretičtí vědci, kteří pouze pracují s matematickými modely a tabulkami. A nemají medicínské vzdělání, buď to vůbec, a nebo když ho mají, tak nemají vůbec žádnou klinickou praxi. Výsledkem jejich takzvané odbornosti je to nejjednodušší, ale zároveň naprosto nejstupidnější řešení. Všechno zavřít. Řešení, které má velmi diskutabilní pozitivní efekt, ale za to má obrovské množství negativních efektů, které se dají shrnout jediným slovem. Katastrofa. Chráníme strom, ale ničíme les. Hlavním důvodem, proč omezujeme naši ekonomiku a naše svobody a práva, si říkal, že jsou přeplněny nemocnice. Žádný lůžko. Tak jsme se na to zeptali v Chebu, kde k nám přišlo mnoho zpráv o tom, jak ta nemocnice kolabuje, protože lidi leží na chodbách. V Chebu zavřeli porodnici, ale ne kvůli tomu, že by si tam nastěhovali covidoví pacienti. Ty lůžka jsou prázdné. V Chebu nemají lidi. A ne jenom v Chebu. Nemá je v Praze, nemá je na Vysočině, nemá je nikde. A už proč? Protože jim dáváte málo peněz. Srovnáme to s Německem. Sestra si vydělá zhruba 2 až 3 tisíce euro. Dostala od vlády 5 dní dovolený, jako poděkování za jejich práci. Dostali 13. a 14. platy. Mají spousta benefitů. No a tak mi vysvětli, proč by ta sestra z toho Chebu měla sloužit v Chebu, když 15 kilometrů za hranicí je ráj. Tak si váží Německá republika svých zdravotníků. Měli jste na to 5,5 roku, abyste něco udělali po první vlně covidu. Neudělali jste nic. Sestrám jste dali jednorázový benefitní příspěvek. Ale platy, abyste jim zvýšili, abyste jim udělali lepší podmínky, abyste dělali nábory, abyste scháněli ty lidi do těch nemocnic, to jste neudělali. Udělali jste to, že jste postavili nemocnice, 2. Vyhodili jste mraky milionů, jak v Letňané, tak v Brně. A co ty nemocnice? Vojáci tam hrajou golf, karty, protože tam nikdo neleží. A co by tam taky dělal? Nejsou sestry, které by se o to starali. Takže to je vaše politika. Utrácet peníze na nesprávných místech. Už po třetí za posledních 10 měsíců mají zavřeno. Mnozí podnikatelé to nezvládli, zkrachovali a po dřív výdělečném živobytí jim zbyly jen úvěry a dluhy. Jak to, když loni na jaře se ministryně financí Alena Schillerová chlubila, že na pomoc postiženým sektorům uvolnila neuvěřitelných 1,2 bilionu korun. Premiér Andrej Babiš tvrdí, že se mu ozývají podnikatelé, kteří by si prý za normálního chodu nevydělali tolik, co dostanou od vlády. A jak je to doopravdy? Je vláda skutečně tak štědrá? Natáčeli Václav Crhonek a Zuzana Tunová. Ručíme za ty dluhy vínem. Nás banky začaly upomínat, že nemáte zaplacený.
Dostaneme 50% na nájem, děkujem. Teda s 3měsíčním zpožděním, musíme ho zaplatit samozřejmě. Pak někteří z nás, já ne, dostaneme 400 na zaměstnance na den. Ale taky zpětně, teďka jsme začali žádat. Takže za těch 100 dní dozadu. Kolik lidí si myslí, že to přežilo? Kolik lidí mělo ty 100 tisíce v polštáři, aby mohli rozdávat svým zaměstnancům? A kde jsou energie? Kde jsou úvěry? Kde jsou leasingy? Nejsou. V Německu se k lidem postavili čelem. Za prvé jim řekli, od tedy do tehdy, bude zavřeno. A bylo. Dostanete tyto peníze a hned je dostali. Co děláte vy? V pondělí otevřeno, ve středu zavřeno od 8. Další pondělí zavřeno úplně, další pátek otevřeno. Do toho si žádejte na každý ten termín o nějaký dotace. Nediv se, že vám nikdo nevěří. Tak na závěr trochu z legislativy. Každý právní řád má základní pořádky. První a nejvyšší nad náma je ústava a listina základních práv a svobod. Pod nima jsou zákony, které z ní vychází. A pod nima můžou být vládní nařízení. Vládní nařízení se musí držet toho zákona a zákon se musí držet té ústavy. Jak to děláte vy? Vydáváte vládní nařízení, až byste si cokoliv přečetli. Jedete podle krizového zákona 240, ten je určený ale na válečný stav, to není pandemie. Tam o živnostnících, který mají zavírat, který mají respektovat nějaké vaše nařízení, není ani slovo. A pak se nedivte, když nás restriktivně posíláte policajty, že oni nevědí, co mají říkat, protože se nemají o co opřít. Zavedli jste vládu strachu, tlaku, ohýbání hřbetů. Kolik si myslíte, že toho ještě vydržíme? My chceme jediný. Vraťte nám naše svobody a práva, otevřete tuto republiku, začněte chránit rizikové skupiny a ušetřený peníze investujte do zdravotnictví, do personálu, do sester, do doktorů. Na rozloučenou bych ti chtěl říct, že bych nerad, aby mezi náma vznikla jakákoliv antipatie. A beru to jako argumentační dialog. Každý má jiný názor, to se tak stává. A já doufám, že příští týden se zase spolu podíváme na Čau lidi a Čau Andrej.